má pipísko, ne? Na tebe sponzoruje pivo Rozobrat, je to tak? No to taky, samozřejmě, že jo, protože pořádní chlapi pijou pivo. Chlapi, kdo nepije pivo, zvedněte ruku! Kdo pije pivo, zvedněte, jo! Jo! Všichni, kdo bez piva ani rána, já se podívám, kdo je hubeně ovene čověče, ty jsi vyznavač makrobiotické stravy, ne? Žádný škopek, nic, kouříš? Ne. Piješ? Výjimeč. To z toho života máš, nezapálí, nenapije se, kurní mědlo, co tady tohle, tady tohle. Prosím? Tady tohle z toho mám. Jo, tohle z toho mám. Jo, jsem digitální, já bych úplně někde jinde. Hele, nebudeme se pouštět do žádné větší akci a rozjedete to pěkně odtipy, ale jo. Ty máš to mě při připravené nějaké špeky, ne? Špeky? No, špeky. Já bych chtěl jenom říct, že jednak s tvojím jménem je vlastně spojený jméno oddílu. Jo, jméno oddílu vlastně je vlastně po mně. Já jsem si vymyslel před 20 lety takhle, když jsem stěhoval pod Kolon, tak české jméno, tak jsem si říkal, dám jméno Gakon a dám si Sekon, protože mám tam dva iniciály Zetka. To moje pravé jméno, přátelé, není Železný Sekon, ale Sveňa Kredla. Sveňa Kredla, procházím zde vlastně v Bystřice pod Hostýnem. Jsme na to město Pyšný, protože tady zdravý čerstvý vzduch, parádní lidi. Takže Sekon, takže pro vás mě Sekon, ale Sveňa Kredla dneska tady. Já ti prozradím, mám kamaráda, který dělá pojišťováka a v rámci toho telefonování jednou zavolal na nějaké číslo, nevím, kdo asi chtěl. No zde na Kredla se ozval. Prý ty vole, já jsem se dovolal Zekonovi. Říkám, a prohlas mu pojistku. Ne, ale byl dobrý v telefonu. Každopádně, ještě bych zůstal u toho oddílu. Tam máte spoustu titulů, že jo? Co bys nám k tomu řekl? Jestli oddíl Zekon. Tak tady byli deklarováni tři borci, kteří byli zakladatelé vlastně celého dílu, jako Jaroš Petráš, Emil Dresmenu, Zdeňa Krutil. Ty máš také mezi články, že nehovoří, že všechno se nekrutilo, je rozhodčí, celou trojku je rozhodčí první vykonací třídy. A v 75. roce držel, v 75. roce, to jsme všichni tahali ještě kačery, tak držel český, československý rekord v benchi v tlaku na lavici, výkonem 210 kg, putovní pohár. Takže tady ta vystřická kulturistika je hodně zakořeněná. Má dobrou tradici. Poslouchej, pojď na světlo, nás každý vidí, jste tam na kraji, pojď se člověče, tady nižel se neboj, tady si stoupnu, tak. Ty to znáš těch filmů, tady tyhle triky, že jo? Nemáš rád, když někdo si takhle naučí, co? Ne, pojď, já to zvládnu, já nám říkám, že to máš pod palcem s těma světlama, to tě naučili filmaři, že jo? To tě naučili filmaři s těma světlama. No tak filmaři taky samozřejmě, tak já jsem si prošel opravdu všichni. Možná jste viděli Železného Zekona v pohádce z Pekla štěstí 2, ve filmu Muži v Říji. Abych na něco nezapomněl? Nevím, zapomněl třeba se brat, největší štěchu a podobně, ale já taky musím samozřejmě vzpomenu nejenom pivovar Zubr, já musím pomenout dalšího mojeho partnera, jsou Madrace Unár, to mám si taky na záležit. To já vím, a já právě, jako by to pivo, já to bych chápal, no? Ale co Železný Zekon a Madrace Unár? Madrace, přátelé, to neuvěříte, to byla náhoda, já jsem se jednou ráno probudil, ty rán bylo opravdu hodně, když jsem se probudil hodně zlámaný, všechno mě bolelo. Prostě jsem stál si postele, říkám si, asi mám špatné zóny, tak jsem si postel a natočil nohama na jih, na sever, na východ, furt to nepomáhalo, jo? A jednou jsem potřeboval na hračkovi. Dostaneme jako poslední, jo, na tu hudbu.
Záda tu doba Moravská Krkovička. A tady vám se tu další číslo proporcované jako dobrovolníka. Tak, se závodně budeme dát nikoho. Kusí padek dobře, ale jsou na pokraji zvrocení. Zavoláme speakera. Ale pozorujeme na chvíliku, pojď spíšák, tohle mnou, pojď mnou pojď. Pojď nahoru. Záda, otezkáme tomu do bolsovi. Usměváme mu. On je totiž nejbliž. Jsi sympatický člověk, usměj si někdy ze široka takhle. Když jsme dělali reklamu na dětskou přesvědělávku, určitě. Podívej, kde jste nemohl hýbat tuhle tu tyč? Na jeden konec nasadím kovový hrot, ten hrot si zapíchnu do krku, druhý konec zapíchnu do vědou břicha, zatím ty břišáky, nebo játra, člověče ty dutrony. Ale postav se zde, asi se ti dá prky, nikdo, ty budeš kontrolovat, ty budeš zeď. A já budu tlačit pouze krky, já mám to hrento, jo? Na jenom se zutí nic, neboj se. Tak. A jeden na to. Není to pravda, odkud přijel? To skoro, Uherské Hradiště. Uherské Hradiště, tam jdu večer, ale tam je víno dobrý. Víš co, já ti zavolám ještě nějakou pomocníka nebo pomocníci. Tady třeba tady jdu pod za nama, tohle to pod za nama. Jasně, ale ona ti lapne ze zádu, nebojí ty. Teď zvládne toho ze zádu kolem pasu. Pořádně se k tí tisknete. A ty si to už měl. Pořádně vezte. Pravda, prý mám říct, že jsem to vymyslel já. Ty tady máš kočku, co? Tak, tak. Ale je to průse. Ráno, v sádu, to jsem vymyslel všechno já. Držte a jedem.